Silná bouřka v sobotu napáchala mnoho škod, vraťme se k nim, zaskočila i několik turistů. V rozlehlých lesích na území Beskyd kvůli tomu musela dvakrát zasahovat horská služba. V obou případech bouřka zasáhla strom, pod kterým se lidé schovávali. Poraněné potom museli převést vrtulníkem do nemocnice. Na detaily se doptám mluvčího horských záchranářů Marka Friše. Dobré odpoledne. Hezké, i když deštivé odpoledne ze Špindlerova mlýna všem posluchačům i vám. Můžete prosím přiblížit, co přesně se v sobotu v Beskydech stalo a jak byl váš zásah komplikovaný? Tak ta situace, která byla v Beskydech, se v horských oblastech stává velice často, kdy nenadále udeří nějaká bouřka. Je pravda, že máme spoustu aplikací, spoustu radarů. Lidé se mnohokrát snaží využít, ale může se stát, že ta bouřka je zaskočí v situaci, kdy nejsou schopni nějak zareagovat. Bohužel minimálně jedna z těch dvou skupin turistů zareagovala velice špatně a vyhledala úkryt pod stromem, do kterého ve finále blesk udeřila, odlomená část stromu zavalila muže. V druhém případě to byl snad spíš vítr, který zlomil špičku stromu a dopadl vlastně na mladou dívku. Tato situace je vždycky problematická pro záchranáře, protože pokud někde řádí takováhle bouřka a vichřice, tak většina cest je zavalená nějakými popadanými stromy. Takže kolegové ve spolupráci s hasičským sborem a se záchrannou službou se snažili co nejrychleji dostat na místo zásahu. V obou dvou případech to bylo velice komplikované, protože se museli cestu vyloženě prořezávat, jak můžou eventuálně návštěvníci našich webových stránek vidět i na fotografiích. A zaplať pánbůh v obou případech dorazili, takže byli schopni poskytovat pomoc těm poraněným a připravit je vlastně k transportu do zdravotnického zařízení. A co by tedy měl člověk dělat, když ho bouřka zastihne v terénu? Tak je mnoho článků, které se tímto zabývají. Záleží na tom pochopitelně, v jakém terénu je ten člověk zastižen. Pokud je to v lese, měl by ten les asi co nejdříve opustit a držovat se někde na otevřenějším prostoru. Ono zase horské pláně nebo nějaké hřebiny nejsou úplně příhodné, ale nějaká svažitá louka v místě, kde si ten člověk musí zaujmout pozici předě, co možná nejmenším jakoby prostorem. Bohužel bude mu to komplikovat to, že na něj bude pršet, ale minimalizuje jakoby možnost toho úderu blesku, protože všechny pohybující se předměty, všechny velké skupiny lidí a podobné věci vytvářejí podmínky pro to, aby ten blesk udeřil právě tím směrem. Čili před bouřkou není vhodné utíkat? Určitě není vhodné utíkat. Měli jsme takový případ zhruba tuším před 14 dny, kdy pán opouštěl místo bouřky, opouštěl ho delším krokem a vzniklo tam při tom kroku takzvané krokové napětí. Na našich stránkách je zase hezký pokus, kterým si můžete toto ověřit, že to vzniká. Opravdu to může být pro člověka nebezpečné, protože to generuje proud, kdy potom dojde k zasažení toho člověka proudem vygenerovaným právě tím krokovým napětím. Marek Friš od horských záchranářů nám poskytl i tento vhled. Já se tedy později určitě podívám. Moc vám děkuji a přeji hezký a klidnější den do Špindlerova mlýna. Přeji vám hezký den a všem posluchačům hezký den také. Díky, nashledanou. Nashledanou.